Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude trochu odlišné oproti videím, na který jste vlastně zvyklí, že jo, většinou to je nějaký záznam ze streamu nebo nějaká hra, co se mi povedla. Každopádně dneska, jak už jste podle názvu mohli poznat, tak to bude unboxing nových sluchátek, který mi vlastně HyperX ve spolupráci poslali, za což jim samozřejmě nehorází muziku. Jmenují se teda HyperX Cloud Alpha Wireless. Odkaz na ně budete mít v popisku videa, pokud byste se na ně chtěli podívat, popřípadě se zakoupit. Za každý kliknutí na ten odkaz já něco málo dostanu, takže pokud chcete podpořit, dát mi nějaký ten drobákos, tak můžete jenom kliknout na ten odkaz, hej, moc toho vážím, jestli to uděláte pro mě. Každopádně, co je zvláštního na těchto sluchátkách, tak měl by vydržet 300 hodin na jedno nabití. Jo, prostě jedno je nabijete a celý měsíc v kuse 10 hodin každý den můžete hrát. Aspoň to říkají. To samozřejmě si bohužel v dnešním videu neukážeme, jestli je to pravda nebo ne. Každopádně dám vám vědět, kdo na streamech asi, takže kdo chodí na streamy, bude vědět, když tak můj Twitch máte v popisku videa, streamu každý den, takže budu rád, když se někdy zastavíte. Každopádně se na to asi jdeme vrhnout. Já už jsem to teda tady takhle si připravil, samozřejmě. Abych tady půl hodiny je neotvíral. Takže máme nějaký papíros, vyhážem. A tady už jsou ty samotné sluchátka. Takže tady máme, jak říkám, HyperX Cloud Alpha Wireless. Vydrží 300 hodin, jsem teda zvědavý, jestli to je fakt pravda, protože jestli to je fakt pravda, tak to je huge. Já jsem vlastně měl bezdrátové sluchátka od HyperX, vlastně vám je můžu klidně ukázat teď, jo. Takže já jsem měl předtím tyhle sluchátka, bohužel u CSka jsem chytl trochu nervy a úplně to nevydrželi, takže dopadlo nějak takhle. Každopádně byly dobrý, mě vyhovovaly, vydrželi dlouho, vydrželi myslím, že na jedno nabití 20 hodin bez RGB, což samozřejmě oproti 300 hodinám je nic, ale byly dobrý. Teď mám teda tady ty Cloud 2, že jo, přes své bezdrátové jsem si rozbil, takže jsem rád za tyto sluchátka a jsem fakt zvědavý, jestli vydrží 300 hodin. Mají teda i vlastně mic, co se dá normálně odělat, hej, což je podle mě asi nejlepší možnost, co můžete mít u sluchátek, protože co si budem, mic, který se nedá oddělat, je podle mě docela na nic. Když já jsem třeba ještě používal mic ze sluchátek, jsem měl nějaký jídlo nebo něco, máte tam ten mic a když se ještě ani nemůžete dát nahoru, tak to je pro mě plně k ničemu. Tak, každopádně jdem to otevřít. Tak sorry, si opakuju nějaký slova pořád dokola, protože nejsem úplně zvyklý točit videjka, že jo? Jsem streamer, ne youtuber, takže se omlouvám. Tak. Tady půjde, tudma. Aha, je to takhle. Tak mám tady klasicky nějaký, co to je, návod. Letáčky. Tak a tady jsou ty samotné sluchátka. Jo. Ok, takže jsou tam normálně takhle na všechno bezdrátové, že jo, na USBčko. Jestli jsou na bootu, se přiznám, že nevím, ale koukneme se na krabici. Nic o Bluetoothu nepíšou. Takže to vám neřeknu, ale myslím si, že nejsou na Bluetoothu. Tak, mám tady teda tohle, co se dá samozřejmě, že jo, do kompu. Máme tady mic. Máme tady i dokonce popfilter na mic, co určitě hodí. A tady máme teda ty samostatné sluchátka a tohle je, předpokládám, kábel na nabíjení, hádám. Jo, tohle se dá jasně do USBčka a jo, tady máme díru na nabíjení. Tady mají kolečko na zvuk, což je určitě good. Tady ty Cloud 2 to třeba nemají, mají teda tady tuhletu věc. Ale co se budeme, kolečko prostě lepší, čáneš, stlumíš, dáš víc na hlas. Tak tady vám Insane ASMR. Tohle strašně se testuje reálně. Tak a pak tam mají ještě nějaký dobrý, nevím, sundat.
počkej, za vás, tak tam má ještě nějaký... Jo, jasně, tady je tlačítko normálně na vypnutí. A mají dokonce i tlačítko na mute. Ok, tak to je hodně good. Pro mě, já ho teda samozřejmě nevyužiju, že ho přeji, mám normální mic, ale... Když používáte mikrofon ze sluchátek, podle mě mute takhle insta na tlačítku kliknete, se vám hodí. Tak. A to je teda všechno, je tady ten mic, zkusím na něj dát pop filter. Můžeme si actually otestovat ten mix těch sluchátek. Tak, dáme pop filter. Tak, měl trošku problémy. Tak, zapojíme ho. OK, vypadá, že jsou podobný jak Cloud dvojky. V podstatě úplně stejně skoro. Tak, já každopádně zkusím zapojit. Oni myslím, že jsou aspoň trochu nabitý, protože bych chtěl vyzkoušet ten mic, jak zní z těch sluchátek. Takže já zapojím a ozvu se vám, jak to bude ready. OK, takže mě se úspěšně podařilo zapojit, jak vidíte. Dokonce, když zapínáte, nevím, jestli nějak přeprogramám, že mají HyperX nějaký software k tomu, k těm starým sluchátkám jsem měl vlastně software, který mě ukazoval, že jako máte baterku, to je asi věc, co vás zajímá. Takže předpokládám, že těm bude software taky. Ale když zapínáte ty sluchátka, když tady podržíte to tlačítko, tak vám to samozřejmě řekne power on a vlastně na to i řekne, kolik máte procent, což je good, takže možná ani nebude potřeba muset stávat nějaký software, ještě k tomu, když by teda měli držet 300 hodin. A co mě, další, co mě zajímá, kam, jak daleko až došáhnou. Protože všechny sluchátka, co jsem vlastně měl, tak mě třeba došáhly až do kuchyně. Ale do půlky kuchyně prostě. Jakmile jsem byl jakoby tam, kde si dělám jídlo, tak už to prostě nefungovalo. Takže jsem zvědavý, jestli tyhle budou fungovat nebo ne. Ale to není podstatný, co je podstatný, je jak zní ten mic. Takže já hru nastavit a jdeme ho testovat. Teď byste mě teda měli slyšet přes ten mic. Nevím, jak to je teda nahlas, když tak já to nějak pak slumím. A předpokládám, že bude znít asi jako každý mic ze sluchátek. Já si ho schválně teď půjdu poslechnout, ať vím, s čím pracuji. Jestli už jsem back na normálním mikrofonu, poslechnul jsem se a musím říct, že dle mého zní decent, hej, jakože na bezdrátový sluchátka si myslím, že je v pohodě, protože vlastně bezdrátový sluchátka, jakmile jste na kabelu, tak ten mikrofon je vždycky něco horší, ale řekl bych, že tenhle zní docela dost v pohodě. Pro mě reálně bude znít asi úplně stejně jak těch, jak ten z Cloud 2, možná trošku líp, bych je řekl. Ale jo, to bylo asi všechno k tomuhle unboxingu. Jak říkám, link na sluchátka máte v popisku, takže pokud byste si je chtěli zakoupit nebo mě aspoň podpořit tím, že otevřete ten link, tak můžete. A já teda dneska nechám nabít a vy, co chodíte na streamy, tak se dozvíte, jestli opravdu vydrží 300 hodin nebo ne. Takže jo, díky, že jste sledovali tohle video, budu rád, když zanecháte like, odběr a uvidím se zase někdy příště, takže tak a zatím.